Dobrý den. Dříve než přistoupíme k otázkám VNK RPG, musím vás, ač nerad, upozornit na jednu velice nepříjemnou věc. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Hráči velice často jezdí na pozice, kde jsou úplně k ničemu. Zejména pak někde vzadu na redlineu, kde jsou ale už úplně k hovnu. Odkud to přišlo? Ode mě to nemají. A to tam jezdí úplně všichni? Všichni. A protože tomu tak je, tak jsem se tak lehce, impulzivně, vzhledem k tomu, co se mně začalo dít v posledních pár dnech, ačkoliv tady tuhle tu hru hraju 10 let skoro, rozhodl udělat jedno videjko, který si myslím, že by někteří možná mohli potřebovat. Já už mám jednu sérii jak na mapy, kde vám každou mapu rozeberu prostě do detailů, kde, jaký úhel a s térečkem sem a tak. Prosím vás, pojďme se pobavit na pár důležitých mapách o tom, kde se ta mapa vlastně teda jako vyhrává. Mám tady 8, myslím, nebo 9. 8. Vybral jsem 8 map, které mají prostě jednoznačně klíčovou pozici, kde je potřeba jet, a pokud tam nejedete, děláte to prostě špatně. Vzhledem k tomu, že mluvím česky a tohleto video neuvidí všichni hráči vodka, nebojte se. To, že aby na té pozici někdo byl, na té, která je úplně hovnu, nebojte se, on tam někdo bude. Pojďme se pobavit, co můžete udělat vy, jakožto diváci tady toho kanálu, k tomu, abyste si možná mohli líp zahrát a abyste byli na pozici, kde jste potřeba. Protože třeba budete mít štěstí a někdo druhej ve vašem týmu se podíval na toto video a už na tu pozici pojedete dva. A ku podivu, světe div se, častokrát stačí dva nebo tři, aby tu pozici vzali a ty dva nebo tři tanky vyhrajou celou bitvu. Bohužel, pokud jsou pouze dva a v nepřátelském týmu jsou čtyři lidi, co mají mozek, tak ty dva prohrajou a s nimi častokrát celý tým. Nechci, aby to video bylo dlouhý, takže si to pojďme v rychlosti shrnout. Na útesek z obou stran jedete nahoru. Ne, nebudete stát se vinou tady. Nebudete stát se vinou tady. Pokud potřebujete jet nahoru, což potřebujete a máte pomalej tančík, vezmete si tančík a jedete zadem. Pokud máte trošku rychlejší tančík, jedete rovnou sem. Dostanete za to možná ránu. Ano. Ale budete mít tuhle pozici. Tahle strana to má trošku jednodušší, protože ten nástřel je tady lepší a má tady ty baráky líp postavený než tahle, takže tady se v celku v pohodě schováte. Dále pokračujete dle uvážení, buď hrajete na rampě, nebo jedete dokola. Všechny pozice v tomhle videu platí pro heviny a pro metka. Pokud to bude pouze pro metka, specifikuju to. Útesy, mid, vršek, ne spodek. Dolů někdo někdy pojede, nebojte se, někdo tam stát bude. Tahle pozice bitvu nevyhrává. Tahle ta a tohle ano. Next. Fisherman's Bay pouze z jedné strany, rybářský přístav. Z jedničky jste v hovnech, neuděláte nic, budete se mrcat si tady jak kreténi na midu, nebo budete tady ve městě stát, čumět tady na tuhle tu jednu ulici, přestřelovat se tady z blind do křovíček, kde nic neprobijete, a nakonec chcípnete a půjdete zpátky do garáže. Každopádně z jižní báze číslo 2, máte-li rychlej tank, vezmete svůj rychlej tank a jedete tady takhle hezky po jedničkový lajně až tady k tomu šutru. Tady u toho šutru si schodíte takhle strom, tak aby ten strom padnul do toho křoví, to vám dá lepší kamo. Přes tady to křoví naspotíte všechno, co je tady, až to umře, píkujete tady přes to křoví, koukáte dál, píknete se mid a pokračujete dál. Mezi tím všichni ti dementi, kteří většinou sedí někde vzadu, pojedou za váma, hezky to pušnete, jejich tým mezi tím je stále tady a tady, protože z těch pozic nemůže nic dělat, vy je rozstřílíte dozad, pokračujete. Game over. Za severu jste v hajzlu. Next. Fjordy, dvojková báze, jste k ničemu, jedete tady sem, tady pokrajete mid a čekáte na to, co se stane. Pokud jste v nějaký Haldanhevině, jedete tady sem, tady si budete střílet kopulky s nějakým čífem nebo kranem, což je taková hrozně velká zábava. Pokud nejste Haldanhevy, sedíte tady dál, mezi tím prohraje váš tým sever, jejich tým přejedete na sever, vy se vrátíte, dáte pár ran, chcípnete. Ale, plot twist, z jedničkový báze jedete tady do toho jezírka. Vždycky, s jakýmkoliv rychlejším tankem, který máte, cokoliv, co jezdí aspoň 40 km v hodině, jedete tady sem. Pokud máte rychlej tančík, můžete jet vrchem. Pokud máte pomalejší tančík, jedete tady takhle minem, aby vás nespotli tady odsud a spotli vás až tady na tom přejezdu, sjedete dolů, vyjedete si tady nahoru. Potřebujete, abyste měli nějakýho dementa, jednoho nebo dva. Lidi, kteří vůbec tu hru nechtějí hrát, a ty lidi, kteří tu hru nechtějí hrát, budou tady hezky vzadu sedět, nic tam neudělají. A jediný, na co se spolíhají, aby měli dobrou hru, nastřílili si, tak je to, že vy se obětujete svoje HPčka, najdete tady do tohohle toho a budete riskovat. Ale pokud tady máte frajera nebo dva, tak můžete pokračovat dál a všechno, co na svítě před sebou, oni snad doufejme trefí.
Pokud tady je týpek, ale nemáte to jizírko, tahle pozice je naprosto k ničemu a ten frér tam bude stát celou hru, neudělá vůbec nic a potom bude psát do chatu Team Debils. Tak, Fjordy, jezírko. Případně, pokud máte něco rychlejšího, můžete zkusit vyjet nahoru, ale nedoporučuju to. Next. Dubový lesík. Prosím, máte-li rychlej tank, tak z jedničkový báze, do prdele práce, vždycky jeďte tady sem. Nebuďte jako ten kreten v tom projectu, kterýho jsem měl dneska v týmu, který seděl tady. Tady seděl týpek s projectem a čuměl před sebe. Ne, pokud máte metko, a ještě k tomu rychlý metko, jedete tady takhle hezky sem, ideálně po tom mostě, můžete jít i vodou, to je celku na vás, a sjedete dolů a jedete tady semka. Pokud nepřátelský tým ze severu jede dolů, do vody, ale vy máte tohle, je to v pohodě, protože oni pokud chtějí jít takhle na vás, tak musí být na horizontu a na horizontu vás tady je rozstřílí tady nějaký frajer ve grilovi, nebo kdo tam bude stát. Pokud si jdou do vody, tak vy proti ním tady máte haldown, takže je tady můžete úplně v pohodě rozsekat, oni se nemají kde schovat. Kdyby zajeli tady zadem, tak je rozstřílí nějaký frajer tady od toho baráčku. Takže z jedničky vždycky jedete tady sem. Tohle to vyhrává bitvy. Pokud tam nejedete, ta bitva je pravděpodobně prohraná. Možná, že není, samozřejmě nemusí být 100% případů, ale pravděpodobně je. Ze dvojky chápu, že tam jezdit nechcete, rozumím tomu, taky to nikdy nedělám. Ze dvojky jste častokrát odsouzený kempit tady tenhle ten rage, anebo vodit někam do hajzlu, případně ze dvojky hrajete město. Tady někde krejete si tu ulici, tady z těch baráčků, pak postupujete tady sem, to můžete taky zkusit, teoreticky. Ale z jedničkový báze vždycky jedete tady semka do té vody. Nepřemýšlíte nad tím, jestli to dobře nebo špatně. Stačí, aby s váma jel jeden tank, ve dvou jste tam úplně v pohodě, nepotřebujete být kamarádu. Samozřejmě sám tam jako chápu, že sami tam jezdit nebudete. Ve chvíli, kdy tam s váma nikdo nejede a není tam ani jeden týpek, který viděl tohle video, jste prostě v prdeli. Next. Doli. Ze dvojky vždycky jedete na kopec. Vždycky jedete na kopec. Ne, nevezmete svého leoparda. Ne, nepojedete s leopardem tady semka snipe do toho křovíčka. Ani nepojedete tady na tenhle ten ostrov. Ostrov je fajn, neříkám, že ne. Ale je vám k ničemu, pokud váš tým nemá kopec. Vždycky jedete kopec. Z jedničky je to trošku jiná pohádka. Pokud máte hodně kamarádů, můžete jet kopec, určitě. Ale VGčko se rozhodlo, že ty mapy nebudou balancutý a jednička je ve všem horší. To znamená, že ta strana ze dvojkový báze ze severní může ten kopec stejně repušnout. To znamená, že chápu, že nechcete jít na kopec. V takovém případě nesedíte s leopardem tady. Ani nejedete sem, ale jedete na ten ostrov. Protože z toho ostrova můžete teoreticky postupovat dál a ten nepřátelský tým, i přestože má kopec ze severu, se bude muset někam rozjet. A ta mapa je tak skvěle udělaná, že ať se rozjedou kamkoliv, tak vždycky dostanou přes píču. Takže vy, pokud budete sedět tady, nebo ještě ideálně třeba tady se dostanete, tak můžete mít dobrou hru a ten váš tým může něco dělat. Celkově tahle mapa je prostě udělaná tak, že jako dementi z jihu prostě jenom bráníte a nemůžete nějak zvlášť útočit. Ze severu jedete vždycky na kopec. Ne, tohle ne ze severu. Jedete na kopec, potom, až máte kopec, můžete se z toho kopce sebrat zpátky a hezky si hrát tady ten váš ostrovek křovíčku. Dělejte si, co chcete. Prvně se robí kopec. Next. Klidný pobřeží. Kámo, když máte Krana, když máte Rino, když máte Super Kongo, když máte do prdele E-fucking 5, cokoliv, hrajete tady, tohle je to místo, kde se vyhrává ta bitva. Ne tady, ani tady. Z obou stran se ta bitva zlomí tady v tomhle bodě. Bohužel, dvojková báze má skvělý věci tady na spawnu, to znamená, že pokud vy z jedničky vyhrajete tuhle tu pozici, tak ještě vůbec nemáte vyhráno, protože pokud jejich tým byl chytrej a dostatečně včas to stáhnul, anebo to byla banda, který o to vůbec nechtějí hrát, tak sedí všichni tady v těch křových na bejzu a bude to pro vás docela těžký. Ale pokud máte tuhle tu pozici, tak z jedničky můžete pokračovat tady takhle dál, můžete jet midem, no a mezi tím se dostanete tady mezi baráky a tady tyhle ty vocasy, který pořád budou bojovat o ten ostrov, můžete rozstřílet do boku. Proč není dobrý ostrov Marty? Ostrov není dobrý z toho důvodu, že vy ho sice možná vyhrajete, ale předtím, než buď pojedete dál do enemy báze, anebo se budete vracet do svojí báze i bránit, uběhne tolik času, že ty lidi, tanky, který vyhráli tuto pozičku, už na té bázi vaší dávno budou, anebo už budou dávno bránit tu nepřátelskou. To znamená, že vy pokud jste z jedničky vyhrajete ostrov a jedete dál, tak tady už čekají týpci v haldanu, který se vrátí odsud. Pokud jste ze dvojky a jedete dál, tak už dávno čekají ty lidi tady a je to úplně zbytečný. Tady, tohle je ta pozice, kde se to vyhrává. I pokud máte tank, který má malou depresi, dá se tam hrát i bez deprese, můžete hrát tady tuhle tu část. Případně ještě jde udělat to, že pokud máte třeba účko nebo něco takového, tak můžete je trikle tady semka dolů, sem a nebo tady sem a střílete taky do boku, to tak jde. Ale tohleto, tady se vyhrává bitva na klidném pobřeží. Ne tady, tohle je zbytečný. Jediný, co ještě můžete udělat, je to, že pokud máte třeba lighta, tak samozřejmě s lightem semka nepojedete a můžete nebo nějaký metko s dohledem. Třeba s leopardem se semka jezdí. Chápu, že třeba s leopardem semka nepojedete, tak s leopardem se hrává tohleto. Každopádně,
Jestli chcete vědět, kde se vyhrává Klíny pobřeží, je to tady, tady na tomto místě. A co prosím vás už vůbec nedělejte, jako jiný čůra, který jsem potkal v bitvě v Rinu, koukal na nás, jak tady já s PadeMkou a s CSkem bojujeme proti Kranovi a seděl tady. A čuměl na nás, jak cípáme. A jsme cípli, jak se rozjel, cípl taky. Prosím vás, pokud máte Rino, nebo máte Krana, nebo cokoliv podobného, prosím, tady. Next. Studánky. Ta mapa je úplně k hovnu, naprosto na, jako na houby, zbytečná mapa. Každopádně, když už ji tam máme a nemáme ji teda v banu, protože jsou tam zase jiný sračky, který chcete dávat do banu, tak se rozjedete, vezmete svůj tančík a jedete tady sem. S obou dvou bází. Ano, je to coin flip, ano, tak jim ten coin flip nevíde. Pokud se tam nerozjedete, ten váš tým skoro vždycky tu hru prohraje, anebo to dopadne tak, že budete 10 minut čekat tady na redlině v křovíčku, jestli nějaký chudák se rozjede dopředu. Takže s obou dvou bází jedete tady sem, podíváte se na svoje kamarády v týmu, zmáčete téčko, oni pojedou za váma, tady se chvíli posekáte, zahrajete si tam trošku flatout, narazíte do sebe s ostatníma tančíkama a někdo bude mít trošku víc štěstí, doufejme, že to je ten váš tým a potom si můžete zahrát tím, že budete hrát tady od těch baráčků, nebo tady od tohoto baráčku, budete střídat tady tyhle ty idioty, který kempí tady za těma dvěma haldama a budete pokračovat dál. I tak si pravděpodobně moc nezahrajete, protože ta mapa stojí úplně za hovno, ale je to rozhodně lepší, než od začátku tady být někdy mezi těma barákama. Pokud ten dip prohrajete, nikdo s váma nejede, tak nezůstávejte tady někde, protože nakonec stejně vždycky umřete a budete muset na base, ale každopádně ta bitva už je ztracená pro vás, prostě nezahrajete si. Tak, poslední Westfield. Samozřejmě, že když máte Heavenu, je asi docela očividný, že hrajete tady tohleto, ty kopečky. Jde tady hrát plus minus čímkoliv, samozřejmě, čím větší máte depresi dělat, tím líp se tam hraje. A pokud máte metko, a to metko je rychlý, jedete z obou dvou stran bojovat o ten roh. Tady, takhle hezky po redlině, anebo tady hezky po redlině. Ano, můžete se u toho spotnout, ano, můžete u toho i umřít. Pokud to neuděláte, tak neseďte tady, ani tady, ale prostě pokud vidíte, že tohle to nemá smysl, seberte se, jděte pomoct těm heavinám, nechte ten flank prázdný a potom ho zkuste bránit odsud. Každopádně, pravděpodobně, pokud nevyhrajete ten heavy flank, tak je ta bitva prohraná. Takže tohle je pozice a tohle je pozice, kde se navzájem ty bitvy vyhrávají. Pokud váš tým vyhraje obě pozice, hurá, vyhráli jste bitvu, super, je tam desetinka do win rateu. Pokud váš tým prohraje obě pozice, bitvu jste prohráli, není možnost s tím cokoliv udělat. Pokud jeden tým vyhraje tohle a druhý tým vyhraje tohle, máme z toho nějaký relativně vyrovnaný late game, který jde hrát podle vašeho uvážení. To, co se zrovna děje, to vám už neporadím. Každopádně s metkem hrajete o tohleto. Záleží o tom, co máte za metko. Pokud máte metko s depresí, jako třeba nevím, Centa nebo Petna, dokonce i s Leopardem jde hrát tady, pokud chcete. Pokud třeba, já nevím, enemy tým má dva ebry a vy máte Leoparda, tak pravděpodobně nepojedete do rohu proti týmu, co má dva ebry, protože se vás rozsvítí dřív, než tam vůbec stačíte dojet a vy asi cípnete, takže klidně i s Leopardem pojedete tady tradit. Pokud máte STBčko, daleko víc uděláte tady. Ale pokud máte třeba 140, můžete tady hrát na věž a můžete tady se v pohodě zahrát. Záleží na matchmakingu. Takže prosím vás, nemutejte se na Westfieldu někde tady, nebo se nemutejte tady. To je prostě poslední, jako last resort, tahle ta pozice, jo, nebo tady ta. A ona funguje v podstatě jenom ze dvojkový báze, protože tady je takhle ten úhel sem, tady žádný jako úhel není. Tak, třeba potkám ve svých týmech pár lidí, kteří budou vědět, kde se ty bitvy vyhrávají a prohrávají. A třeba taky ne. Třeba někdo ocenil aspoň kulturní vojsku na začátku a poznal, z jakýho je to filmu. Myslím si, že každý, kdo se kouká o Vánocích na telku, tak poznal, z jakýho je to filmu. A my můžeme mít zase hezky, happily ever after, to, trpět na public. Mějte se a u dalšího videa, čus.